Tak, jsme připraveni. Otáčí se. Dostává přihrávku od kamaráda za sebou. Ve správném postavení přebírá balon a jde na svoji branku. Soutěž. Vůbec neodhrá. Ano, tak, startuju. Dostávám přihrávku a jdu na svou bránu. Ano, moci. Můžeš, jo, buď se otočíš normálně, nebo naznač, cokoliv, tohle to je na vás. Pak chci správný dotyk a zakončujem. Kdo dá gola dřív na bod, jo? Cože? Ano, to startuje trenér, jo, zatím. Pojď. Za dobrý dotyk, 1-0 zelený, Vagi ale dobře. Hop. Asi byl správný dotyk? Ne. Tak, příště, pojď. Pardon, trenére. To mohlo být lepší. Přemýšlej o tom, pak mi to řekneš. Hrdla dřív, ale měl to složitý s tou příhrou. Naše dotyk pěkný, ale s druhou nohou. Ano, dostaň se tam. Záleží na té příhrávce, aby mohl být ten dotyk správně. Nazad, výborně. Dobře, Vagi. Teď správně, Haci. Super. Ale Vaci dřív. Výborně, ale Vaci rychlej. No vy, výborně vyřešený, nešlo převzít. Sašo, co s tímhle má dělat? To není přihrávka. Nastav. Košovi, když sem jdu a otáčím se, kam bych tu přihrávku měl dostat, abych ji dostal do plný objevu. Přesně tak, dostanu ji sem a dávám góla. Jo? To načasovat tak, aby ten kamarád, který si o ten balon říká ve chvíli, kdy se tady točí, aby to dostával, aby hned mohl jít. Jo, nesnažte se najít nějakou výhodu v tom, že mu to dáte před bránu. Je to o tom dotyku. Jo? Pojď. Dobrý balonik. Dobrá, dobře, Martin gol. Vagi. Pojď. Stávatí, pánové. Výborně. Pojď. Asi směr té přihrávky, jo? Ano. Tak. Ano. Oba dobře. A oba nedali gola. Jej. Tohle, dej mu delší tu příhru, jo? Dáváš mu to přesně, ale jemu to líbí. Pojď. Těžký balón dostal. Výborně si s tím poradili, Tino. Pojď. Dobře oba. Martine, akorát si nekříš tak rychle, tak brzo, jo? Řekni si ve chvíli, kdy se točíš o ten balón. Gaza krásně udělal, Vagi super. A ještě to zrychlí trpajzliku. Hop. Pánové, jste atleti. Super. Dobrá dvojka. Hop. Radši to zbyl díl, dej si přesně do nohy po té otočce, jo? Hop. Krásný klamavej. Výborně. Škoda Harla, ale krásně udělaný. Tak je. Tak, Gaza Vagi vyměníme strany, jo? Martine, dobrá kombinace pravá levá. Pecka, víme proč měníme strany? Přesně tak, ty co teďko hráli pravou, budou hrát levou, ty co hráli levou, budou hrát pravou. Ano? Tak hop! Ne, ani pod sebou, ani za, ani dál. Dobře oba, velmi dobře. Gazavo furt rychlej, zelený vedou, jo, furt. Dobrý dotek, oba. Krásně udělaný, pánové, pecka, jedem. Jedem, hop.
Oh! Jiřino, co s tím má dělat? Nespolíhej na to, že ten Novacík všechno doběhne. Hop! Ano, přihrávka dobrá. Krásně udělaný. Pojď! Ano, dobře, Sašo. Velmi dobře oba, pánové, paráda. Pojď! Gaza pokaží ofous rychlejš, Vagi, pojď ho zkusit dohnat. Teď! Čásím na Vacího! Vaci, dáš si krásný dotyk a raz, 2, 3, 4, 15. Hrozně dlouho to trvá. Dáš si dobrý dotek a pak hrozně dlouho čekáš. Gola, ta brána je veliká, úplně do ní, přesně do prostřed. Darkuvíňo. Hop! Jo, rozumíš? Hráli. Dotek dobrý a pak... Prohráli jsme to tu dělat, to hrát. Zařeď si. Hop! Tam vedle, jo, ty klukom. Dobrý dotyk, oba dva, akorát škoda, že netrefíme bránu. Super, hop! Teď! Vaci, krásný dotek! Hop! Dobře! Pojď! Dej balón! Tony! Nastav! Jedna věc, Tony! Tady si nabíhal, tady si ten oblouk vyběh. Jo? Chceme se tady otočit na pětničku a ne vybíhat nějaký oblouk. Nejsme bruslaři, jo? Na to dávat pozor. Hop! Sandro, výborná otočka! Jej, zlomená tyčka. Matias, jaká noha přebírala? Přebírala pravá, Hop. myslet na to. Dostaň se tam na ten balon, strašně záleží na té přihrávce, dobrá dvojka a Vagi dohnal Gazu teďko. Hop! Příště ho přineženeš, že jo? A ještě jsem si na tebe nevsadil na rybáku. Pojď! Teď sázím na Tonyho. Jo! Pofou! Tony, dobrá práce! Hop! Zastavil si ho. No ještě jsem si nevsadil, sázel bych na Tonyho. Ale jasně vyhrál, Urmaj. Dobře. Tak, hoši, výborný. Dáme změnu. Dáme změnu. Ten začátek bude stejný. Naběhneš si, sehraješ to tady, otočka, dostaneš přihrávku a zkusíme to z narážečky. To znamená, že přijde přihrávka, ty mu to sklepneš zpátky a on ti to dá a ty to budeš uklízet. No, ukážu, že narážečku první zkusíme a pak když to bude z jedničky, když ne, půjdeme z druhého dotyku. Jo, to znamená, že já jdu sem, otáčím, dostávám příru Vaci, klepnu a dostávám balon. Jo, krásná! Krásný balón. Jo, já si na tom záleží, tam je strašně důležitý to sklepnutí a pak už reaguju, musí sem, vím, že ten balonek dostanu. Jo? Ano! Škoda, Vagi, nevadí, pojď! Ano, ať je to delší, to sklepnutí a teď máme čas na to. Vaci, přiber. Hop! Těžký balón, to jsme v záklonu. Tony, do té příhry nemůžu jít takhle. Jo, dostaň se nad balonek a sklepni mu to. Jo, pojď, zkoušíme. Martine, co má s tímhle dělat? Hop!
Hrdinové, sklep, náhra. Ještě víc před sebe, Tony, jo? Haci, ustuj to, nestřílíme z jedničky, ustuj to, sklepni a dej. Hop. Ano, ano, krásně udělaný góly. Hop. Byl gól, víš? Paráda. Dobře, dobře, dobře. Je, Tony, z který strany ti jde balon? Šel na pravou nohu. Myslet na to. Těžký balon, dobře, Sašo, si poradil. A teď hrajte. Ano, Výborně, kluci, krása. hop. Krásně udělat, dobře, Magi. Zabojovaný, pojď. Hop. Výborně, Tony, výborně, nešlo z jedničky, parádně si poradil, super. Hop. Ale krása, Hrdlanovi, nádhera. Hop. Poleci. Hraj. Tak, dobře, Martin, a Tony si poradí do góla a zakončíme. Výborně. Proveďte strany, no, zase zelená modrá. Nebudem si říkat proč, určitě víme. Reakce, fantazie. Určitě víme, proč. Ne, Martine, ne. Nevím. Faul! Hraj, Magi. Dobrá příhra, dobře, Vaci. Hop. Ano, Haci. Možná kdyby si uhnul, že dal nová z góla, teďko. Hop. Ano, nevadí, Hrna, nevadí. Pošle, teď jsme nedali góla. Dvě šance, jediný gól. Dobrý dotek, dobrý. Dobře, Tony, ano. Hop. Těžký balon, Sašo. Ale krásně udělaný. Dobře, a Hrna je slavnej doraz. Ano, Vaci, Vava, krása. Hop. Škoda to do trhu, jo? Doma příběh z jinýho závodu už. Krásně udělan, Hrla, nádhera. Hop. Tony, soustředit se na to, jo? Do té přihrávky musí mít tu nohu správně postavenou. Jakmile mám daleko od těla, ten balon letí úplně jinam, než má. Dobře, poradí. Dobrý balon, teď, už to nedáš. Martin, to už nedáš, tak to sekni a dej druhou. Hop. No mimochodem, pravou přiberu a levou ze stěžním soupeře kolenem. Hop. Ano. Jej. Hop. Haci. Výborně. To bylo jak synchronizovaný plavání, to v jednu chvíli bylo úplně na vteřinku přesně. Paráda. Ne, navrat. A tam jdeš. Hej! Dobrá reakce. Hezky Hrla. Nevadí, Marta, povede se. Hop. Hejda nehraje. Tak, dobrý. Autor, ano. Dobře, uděláme poslední změnu.
Start bude opět ten samej. Jo, to znamená, že dojdeme tam. Ale v půlce se otočíme, odsouváme to a tady budeme přímo proti. A tu přihrávku budeme přibírat někde tady. Jo? A tady bude šup a půjdeme do bránky. Ano? Budeme se soustředit na to, aby jsme se dokázali otočit, aby jsme neupadli, aby jsme to ustáli. A i pozadu běžíme v maximálním tempu. Tady akorát změním směr, vracím se, naznačím, dostávám balonek, správnou nohou přibírám, dávám góla, chválím se. Ano, dobře. Tak, když to nebudeme přehánět, můžeme jít s oslavou. Jo? Výborně, vidím, že na mě jde balón, startuju proti. Startuju ve chvíli, kdy vidím, že na mě jde balón. Hop! Hop! Tak, jakmile vidím, že letí balón, tak otáčím, jo? Kluci, a zkuste ten klamavý pohyb udělat při tom převzetí. Jo, ne, že si balón přeberem a pak půjdeme do kličky, ale zkus to předtím naznačit a rovnou si vzít do toho směru. Jo? Hop! Tak, už startuj proti balonu. Hrdla, dobře, škoda, že to nevemeš správnou nohou. Jiřino, si tam dobře a pak si to přitáhneš tou nohou, na které jsi stál. Tak si tam naznač a vyndej si to tou levou. Ano? Hop! Zapomněli jsme se otočit. Martine, krásně! Hop! Přesně ono, škatuličku. A pojď proti, už jde balon. Kazaná, hop! Ano, a uděj ten dotyk rovnou do té strany. Klamavý pohyb a rovnou ven. Jo, ať se nevracíme zpátky k tomu obránci. Hop! No vidíš, škoda, ten. Ale základ správný. Tak, přesně, no taky. Chceme to přibrat, nemáme tu nohu otevřenou. Normální otevří úplně, ať ten balon nabereme kam máme, ale dobře. Tak, startuj. Dobře, Erla, dobře, Tony, Pavle, pecka! Kluci, poslouchej, vy ten balón, víte proč vám, když vy to uděláte krásně to naznačení a ten balón vám přeskočí dolů, protože ho přebíráte takhle. Šajty, vy i tak si tam dej tu placíru, on vám pak uteče. A když tam dávám placíru, tak ta noha musí být otevřená úplně. Takhle nestačí, takhle se tam nedostaneš. To ti jde přes palec ven. Ta noha musí být otevřená úplně ven, aby si šel do té brančičky. Aby si to navedl přesně do toho směru, kam máš jít. No, ta šajtle je úplně to nejhorší. A když to otevřeš takhle, ty si to dáš krásně kam chceš. Letí balón, startuju. Martine, teď jsem to řekl. Hop! A ta šajtle není špatně, ale budeme zkoušet tu otevřenou nohu. Pavle, krása oba dva! Až na to, že Gazda trefil vedlejší stadion. Hop! Balon! Ano, Haci! A ještě víc do strany sebu. Haci, parádní práce. Hop! Zapomněli jsme se otočit. No vy, dobře! Hop! Každý, koho pochválím, nedá góla, tak já už budu mlčet. Dobře, oba! Hop! Ano, Hrdla, správně, pochvál se, nikdo jiný to za tebe neudělá. Teď to bylo správně, škatulika. Dobře, Marťa, hop! Jde balon! Ano! Jej! Pak je mohl poprý vyhrát. Hop! Trefil ty, ten hraje za Barcelonu, trefil ty, jo? To je Rakitic. Jo, to je Rakitic. Já jsem to trefil ty. Kopa! Ano! Novinářera! Jo! Krása! Hop! Čas se toč. Dělají jedno. Tak, balon letí, hrajou, super. Prohodíme strany, jo, chlapáci. Poslední změna. Vidíš to, jak je to dobrý. Tak připrav.
balon, startuju reakci! Gola. Kazat, dobře! Jej. No, gola dal Vagín, Tejden po signálu. Pojď. Letí balon, hraj! Mací začátek super, nelej si to. Hop. Těžkej balon, nový, tohle ani půjde. Tak, Kluci, ještě jsme vydali góla! Dobře, Erla, dobře, Tony! Jo, krása! Hop. Otáčí, dej balon. Dobře, Martine, dobře, Sašo! Hop. Já nebudu chválit, že tady balony do jetele! Boris, metru! Hop. Teď! Dobře, Maci, dobře jsi tam dostal, dobře, Hasino, paráda, pánové! Hop. Ano! Krásně oba! Hop. Ono! Roztancuj to! Jej! Techniku! Gola! Hop! Těžkej balon si dostal, Sašo, výborně si poradil, kamarádi. Hop! Poslední kolo jdeme, jo? Pak je super, těžký balon! Jasně vedle. Lensa Trela. Ano. Super! Hop! Poslední dvě dvojce. Sláva dvě. Dobře to. Hop! Dobře, výborně, Adam. Dobře, Nova, jsi nejlepší golman. Super, pánové, paráda. Ještě chvilku počkejte, jenom si něco řekneme, než se půjdeme napít. Pojď sem. Ne. Pojď, Tony. Dejchej. Řekněte mi, co tady bylo nejdůležitější, nebo na co si myslíte, že to zvýšení bylo? Přesně tak, na první dotyk. S tím samozřejmě souvisí ten správný náběh, koordinace, rychlost. Jo? Ale první dotyk, důležitý, rozhodující. Jediná věc, tady když běžím a vlastně mám od toho kamaráda, jakože mu na hřišti vytvářím prostor, když se ten balon proti mě rozběhne, couvám dál a půjdu až ke kuželce a pak do hřiště, anebo couvám a ve chvíli, kdy ten balon na mě půjde, tak hned reaguju a jdu. Když reagoval Haci, tak ty si k té kuželce ale došel. Jo, protože ta kuželka je tam jenom jako někdy něco, jo? Tak. Jako kdyby tam nebyla. Přesně tak, jenom aby si viděl, kterým směrem přibližně máš běžet. Na hřišti taky nemáme všude kuželky, že ne? Tak. A kdyby to byl obránce, tak ve chvíli, kdy to bude obránce a ty poběžíš až k němu, tak co on udělá? Přesně tak, udělá krok dopředu, nebo tě sestřelí, nebo tě prostě připraví o balon. Ale ty mu nesmíš dát šanci k tomuhle. Jo? Přesně. Co nám dělá obrovský problém na hřišti? Čekání na přihrávku. A to je přesně ono. Já správně otevřu prostor a teďko ten balon proti mě jde a já si na něj počkám. Jo? Ne, já si otvírám prostor a teď najednou vidím, že na mě jde balon, no tak zareaguju a jdu. Obránce couvá, ten frajer couvá s váma. Ten obránce couvá s tebou a ty jsi ten, kdo změní ten pohyb první, takže si za 2 vteřiny o 3 metry dál. Ten obránce bude reagovat úplně stejně, to taky nebude couvat, když se ten balon bude utálet. Taky bude proti, že jo? Přesně tak. Už je dobrá práce, napít, děkuji. Nepřinesem s trenérama. Nepřinesem brány.